sorry. Pojď. Jsem tady. Přijím. Tyjo, to bylo tak trapný. Přijím. Tyjo, to bylo tak trapný. Máš! Pojď, ještě máš! O, máš! Přijej! Ty vole, jo! Bacha. Dobrý. Ty vole. Kdo? Nám dal gól. Jo. Máš. Připravoval jsem se na střelu. Ty vole. Ještě, podělej. Pivo. Je dobrý. Vaka, ještě. Thank you.
Jej, ser na to. Víš, ze záru. Gol. Gol. Máš.